Čau. Nazdár. Jsme v Jedovnicích. Takhle po ránu. Něco tady pošredíme, je tady jako docela hodně lidí, takže se tady od základy budeme snažit co nejdřív vypadnout na stezky, takže pojďte s náma se na to podívat, jestli vás to zajímá. Jedem. Tak tady vidíte blázinec, jaký tady je. Od základny necelý kilometr. A tady už je v lese stoupací. Je jako hezký místo. Tak tady jsme na takový kamenitý cestě. Tady se z téhle škaredé cesty odbočuje doprava zase na single. Je tady taková kořenová sekce. Kořínky. Tak. Tady máte rovně zkratku a doleva single. Pařez se nám tady od loňska nezměnil. Tady je takový pěkný kousek po rovině. Jo, ty zatáčky jsou jako naklopený, ale nejsou z kopce dolů. Takže je to taková odměna za tu dřinu, která jako opravdu nebyla velká. Takový krásný. Hops, hops, hops. Krásná klupenka. Jo, tady tenhle kousek je opravdu hodně zábavný. Takovej přítulný, pohodový. Trošku takového podsypu tady je taky, ale třeba oproti naší pastýřce to je nesrovnatelný. Takže a jsme tady, kde vlastně teprve tady se to dělí na všechny traily. Takže my si tady zastavíme. Tak a valíme na dvojku. Jo, je to zase kousek po asfaltu do kopce. Takže tady doleva. Teď tady trošku tápu, že tohle není tady doleva, to není ono a támhle je. Tady je to zase takový krásný úsek, skoro na rovině, když chcete jet rychleji, musíte šlapat. Jsou tady pěkně udělané zatáčky. Žádná křeč. A tady je to vlastně celou cestu takhle, jo? Takže tady vůbec jako není žádný problém to tady prosvištět. Tak co rostou? Jo, vidíte prostě fakt úplná paráda.
Jo, prostě nádhera. Musíte si to rozšlapat, jo, když se chcete trošku rozjet. Hop. Tak, tady to končí a pokračuje zároveň dál. Kopenky. Malinko vybržděný, ale dobrý. To je superový zatáčky. Pro takový neborce, jak jsem já. Ups, trošinku to tady. Nádhera. Nikde nikdo. Krásný les. Krásný kousek lesa. Tady je to prostě pořád takhle pěkně klopený. Jo, mají ty klopky fakt vždycky udělaný. Akorát tam, kde jsou potřeba. Tak, jsme na cestě. Ty jo, Jaromír si skáče. Ty jo, to je nádhera. Hops, já si neskáču. Ale jedu. Klopenice. Další klopenice. Takové jemné flow. Pro mě akorát. Zatím pořád. Dobré. Ups. Krásně se tady opisujou ty. A jsem na cestě. Ale. Tak pokračujeme dál, tady pozor přes cestu. Podle značek tady prejbejvá provoz. Takže tady jedeme rovně. A tady už je značka. Že už tady jedeme zase jako do singlu. Tady zase takovej pěkný úsek namotanej. Krásná komprese. Takže jo, je to tady opravdu zábavný, krásný, pěkný klopky. Jo, tady je zase takový sešup dolů a do klopky. Paráda. Tady prostě to je tak strašně krásný úsek, tahle nádherná klubka.
Jo, a pořád je to tady v tom duchu. Tady se to zase začne malinko rovnat. Holí tamhle sviští před náma. Kořínky. A jsme vlastně tady. Tak a zde by nás měl čekat asi úplně nejzábavnější kousek. Tady tý dvojky. Já už jsem tady byl loni, ale přiznám se, že si to nějak extrémně nepamatuju. Ale jako pravděpodobně to je ono. Jo. Tady taková obrovská klopka Grow Garden. Jo, jo, je to ono. Fakt jako trošku vybržděný. Ale s tím už asi tady člověk musí počítat. Tak tady kousek se šlape. Dolů. Tak úplně nádherný kousek singlu. Jo, s těma roletama už tady musíte počítat. Krásný dvě lavice. A jak člověk vyjede ven, tak už se dělá pěkný Palermo. No, to prostě to je. Asi závěrečný lavice. A budeme dole.
Tak po velmi zábavné sekci nás tady zase čeká kousek asfaltu. Je tady krásně, není tady moc lidí. Na to, jak to vypadalo dole na základně, tak jsme měli pocit, že tady bude hlava na hlavě a kde pak ty věci. Tak, výjezd po asfaltu máme za sebou, tady máte šipku doprava. Tady po té cestě byste asi taky dojeli k základně, ale my pojedeme tady tudy, takže... Máme vracecí single k základně. Šum svistu. Taková pěšinka už jenom, ale stoupá. Taková pěšinečka. Bez absolutních zákeřností. Tak pokračujeme dál. Trošku blátivá vložka. Ale vzhledem k tomu, že správný biker má být zasranej od blata až za ušima, je to takový jako rád. Tady už to není moc klopený. A je tohle už vlastně cesta k základně. Pozor přes cestu. Ahoj, dobrý všecho. Ops. Odpočíváte? Hele, blato. A ah, to budu až za ušima. Tak, dojeli jsme Olí. Kdo by to byl řekl, že to tady bude ještě do kopce. Up. Tak. Prostě to dáš.
Jo, má to takový příjemný sklon kořeny. Je fakt, že ty lidi, co tady bydlej a jezdí na kole, těm by člověk až skoro záviděl, protože je to fakt jako paráda. Jo, jak se to tady krásně motá. Já tě, Oli, předjedu, jo? Ne, jo, předjedu, tak. Se to ani nezdá, že to může být tak dlouhý ještě, protože ta vrchní asfaltová cesta, ta se zdá být poměrně krátká, ale tady si s tím pohráli hezky. Up. No a jsme na základně. A jsme dole na základně. Tři kilometříky tady takovou příjemnou cestou. A pokud jsme v tom dnešním horku lesem. Trošku bouřkový mraky, ale kdo ví. Tak já to vezmu tady k pump tracku. Podíváme se, jak to vypadá. Jo, pěkný. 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 Tak Oli dosvištěla. Dáme si kola tady někde do stínu. Jsme zde. Takže jsme dole. Perfektně jsme si zajezdili. Jo, jsme tady u pumptracku, začalo krásně pršet, takže se přestalo prášit. Letní deštíček. Jo, všechno jsme to prostě takhle stihli. Co k tomu tady říct, jo? Je to fakt úplně superový ježdění tady. Přijďte se sami přesvědčit. Nebojte se toho, Oli si tady zase posunula svoje Prahy. Bylo to bez vaneska. Což pravdu. Jako je super. No a my teď uděláme to, že zabalíme kamery a půjdeme se ještě trošku projet. Jako protože se nepráší. Jen tak nalehko, protože se nepráší, ale takže mějte se hezky. Bajku zdar. Nezapomeňte, že nikdy není pozdě začít jezdit. Like, koment a odběr nás potěší. Bavte se kolem. A čau. A čau.